Jan Neruda, Francesca di Rimini. Pro rozhlas Volně zpracoval Jaroslav Vostrý. Dramaturg Jan Vedral. Režie Alena Adamcová. Džančoto? Džančoto? Pane, co je s tebou? Co se děje, můj starostlivý učitel? Francesca už se blíží k Rimini, musíš se připravit. Ale ty jsi celý rozpálený. Tvá bledost zmizela a tváře ti jen hoří. I bledé květy rozkvetají ohnivými barvami, když přijde jejich čas. Lásky. Což? Lásky. Vidíš ten obraz? A přece ho vidíš, ne? Ano, to je Francesca. A není krásná. Neříkej, že jsi viděl krásnější ženu. Já... Ona je sama krása. A krása je tu proto, aby budila lásku. To škaredost je na světě jen pro posměch. Jak může příroda stvořit něco tak krásného, když stvořila taky mě? Myslíš si, že ošklivec se nemůže zamilovat do krásy? Kdyby byla na světě jen krása, nebylo by moudrosti. Příroda tě nestvořila pro lásku, ale pro moudrost. Podle tebe mohou milovat jen krásní. Třeba i šeredný mrzák má právo na lásku a na štěstí. Moudrost se rodí z odříkání. A to je vykoupeno překonáním vlastní slabosti. Co pak budu moudřejší, když zapřu svůj cit? Zloba může člověka sotva dovést k moudrosti. V tobě ta krása nic neprobouzí, nemáš touhu před ní kleknout a prosit, nebo jí strhnout do náruče a líbat až do umdlení, modlit se k ní, vzývat jí, milovat jí, žít. Pro lásku k ní. Pro Boha, pane, jako bys ty mohl milovat. A proč ne? Já nejsem vyhaslý stařec, jsem mladý, mladý mrzák. Ne starý ošklivec jako ty. Milovat můžeš, ale myslíš, že někdo může milovat tebe? Podívej se na její oči plné lásky. S lásky plnou zvědavostí se dívají na svět. Proč by se nemohli s láskou podívat i na mě? Mám přece být jejím manželem. Manželství mocných se neuzavírají z lásky. Tohle má být sňatek Raveny a Rimini. Přesto ale nemusela souhlasit. Přece viděla mou podobiznu, proto jí bratr vzal sebou, aby viděla jménem, koho přijel podepsat svatební smlouvu. Proto jsem taky trval na tom, aby mě malíř vypodobnil takového, jaký jsem, ohyzdný, hnusný, odporný. Chtěl jsem vzbudit její nenávist. Nenávist. Slyšíš? A ona mě přece zvolila. Tak mě teď nemůže odstrčit. Jenže to nedělá z lásky. Tak proč jí ve mně probouzí? Kdybych tě neznal, kdybych nevěděl, že si libuješ v krutých žertech vůči vlastní osobě, musel bych se obávat nejhoršího. Co pak láska je to nejhorší? Nejhorší ze všeho na světě je náruživost. Ta je zdrojem všeho zla. Proto tě příroda učinila takovým, jaký jsi, aby tě povznesla nad všechny lidské slabosti. Děkuj Bohu, že tvůj život může být zasvěcen moudrostí. Co pak zamilovaný člověk může být moudrý? Snad mi nechceš vážně tvrdit, že jsi zamilovaný. Přece se s tomu sňatku tak bránil a podrobil se si jenom proto, že jsi prvorozený syn pána na Rimini. Nikdy ti nebylo nic odpornějšího než pomyšlení,
že se budeš muset oženit. Nikdy mi nebylo nic odpornějšího než já sám. Ale ona mě může vyléčit. Vyléčit? Ano. Ze zloby. Myslel jsem, že jsem tě dokázal povznést nad obzor obyčejných lidí. Jenom krása může být povznesená, protože je schopna darovat milost. Od tebe jsem se za 30 let ani nedozvěděl, že jsem schopen milovat. Promiň. Prominu ti to o to raději, neboť jsi mě přesvědčil, že to všechno říkáš jenom z bolesti. Víš to tak jistě. Vzácný pane, promiňte. Pan nemá čas. Tak to nebudu rušit. Filipo, tak Filipo, kam zas? Vidíš, že to se mnou dobře nemyslíš. Co si přeješ, Filipo? Vzácný pane, my... No tak co nemluvíš? Mluv a nestuj, jako bys neviděl, co vlastně chceš. Vzácný pane, to děvče se jmenuje Beatrice. A co chce ta Beatrice? Tak řekni, co vlastně chceš. Já mám říkat, že o mě chceš poprosit? Ano, to děvče o mě chce poprosit. Cože? Já že chci o tebe poprosit? Tak vidíte, pánové. A to pořád škemral, abych mu řekla, jestli ho mám taky ráda. A pak zas prosil, kde mě potkal, aby vás měl požádat o povolení k sňatku. A sotva jsem svolila. Najednou jako by ztrácel chuť. Děláš si ze mě blázny. Ale to není... Jestli si neděláš blázny, tak si dostal strach. Nebo se za to stydíš, že jsi do mě zamilovaný. Dneska, pánové, jsem ho konečně přinutila, aby se mnou došel za vámi, vzácný pane. A sotva jsem vešel, chtěl by utéct. Tak miluješ mě nebo ne? Já? Ano. Takže i ty, Filipo, co pak ses nechtěl zasvětit klášternímu životu? To jen proto, důstojný pane, protože jsem nevěděl, že mě má Beatrice opravdu ráda. A přece se za to stydí. Počkej, kampáni. Takže vy dva se milujete? Tak mluv, Filipo. Ten člověk si myslí, že je ženění hanba. Dobře. Máte mé svolení a dám vám věno, že vás jistě potěší. Buď šťastný, Filipo. Dáš se ode mě obejmout a políbit, Beatrice? Ráda, pane. Cože? Ona se nechá líbat a od takového... Buď šťastná, Beatrice. Jdeme se připravit na uvítání Francesky. Kampáni! Tak a já jdu taky, ale hledat si jinou službu. Zbláznil ses? No, pak už mám zase zdravý rozum. Filipo, trahušku. Ne a ne, už o tobě nechci ani slyšet. Ty se zlobíš, že mě mladý pán obejmul? Mladý pán je tak škaredý, že by se i mlíko srazilo, kdyby se do něj podíval. A ona se od něj dá olizovat. Já jsem musel prosit jako žebrák o palác, když jsem tě chtěl poprvé políbit. A pán jí smí líbat, když si umané. No tak, Filipo. Ale jistě, já vím, pán je pán a já jsem jen chudý sluha. Filipo, jak můžeš jak vůbec... Jak můžeš. Do mě věla taková nenávist proti pánům, že bych... Dobře, požehnali nám a tak se můžeme zase rozejít. Chránil jsem tě jako svou zřítelnici a ty... Cože? A tohle mám vydržet? Já bych tě... Já jdu. Kam jdeš? No počkej. Ne, neodcházej, prosím tě, Beatrice. Ona se s ním líbá, já jí mám prosit. Počkej. Já jsem přece nechtěl, miláčku. Už jsi promluvil s Džančotem, příteli? Poslal jsem mu list. V tuto chvíli mu jej nepochybně předali. Bojíš se vlastního syna, Malatesto di Rimini? Bojím se o svého syna, příteli da Polento. Spíš bych měl mít strach já o svou dceru, až Džančota uvidí. Ale k upevnění míru mezi Ravenou a Rimini jsme přijali rozhodnutí o sňatku tvého prvorozeného syna Džančota s mou dcerou Francescou. A dcera se musí podrobit, ať jí poručím cokoliv. Tak proč si Paolovi zakázal, aby jí ukázal Džančotův obraz? Když ho teď uvidí a dá mu najevo své zklamání, může ho to velice zasáhnout. A jejich vztah
tím bude už poznamenán navždy. Představuje si ho jistě jako Paolo. Neměl si ho posílat k podpisu svatební smlouvy místo Giancotta. Musel jsem respektovat Giancottovy obavy. Co by to bylo za mužského, kdyby nedokázal oblomit ženskou, alespoň řečmi. Bál se zklamání a proto jí poslal ten obraz. Obraz nemůže mluvit a je na něm ještě šerednější nežli ve skutečnosti. Říkáš, že jí dovedeš poručit? Má dcera taky souhlasila. A protože Giancottova podmínka byla, aby dala předem svůj souhlas, nevidím žádné další překážky. Smlouva je podepsána. Paolo byl právoplatný Giancottův plnomocník. Až ho teď Francesca uvidí, může se tvářit, jak chce. Už se nedá nic dělat. A Giancotto bude koukat, aby s ní byl co nejdřív v posteli. Tam už si s ní pro boha snad poradí. A ona může zavřít oči a myslet na Paola. V tamtom snad mezi nimi není takový rozdíl. Kdybychom se my řídili tím, jestli se líbíme jeden druhému, sotva by teď mohl panovat mezi Ravenou a Riminim mír. Snad máš pravdu. Jdu dohlédnout, jestli je všechno připraveno. Sejdeme se při uvítání Francesky. Pane? Ale, Čerky. Kde vy se tu berete? Přijel jste si užít svatebních slavností? Když jsem se dověděl o chystaném sňatku, přiznám se, že mě to rozesmálo. A protože jsem usoudil, že je v tom nějaká další lest namířená proti Rimini, přijel jsem se raději osobně zeptat na vaše další příkazy. Už vás nepotřebuju, Čerky. Uzavřel jsem s Riminskými mír. A sňatek ho potvrdí. Takže vy ten sňatek krásné Francesky s hrbatým Giancottem myslíte vážně? To myslím. Cože? Ano. Vy snad. Ale to je zrada. Zrada? A koho jsem zradil? Mně. Mně jste zradil. Kdo vám pomáhal po celý čas války s Rimini? Své vojáky jste platil mými penězi a vy teď uzavíráte mír beze mě? Nesliboval jste mi, že zvítězíme-li bude Rimini moje? Kde je teď má odměna? Špinavý kramáři. Byl jsi odměněn už tím, že ti bylo dovoleno pomáhat šlechtici. Šlechtici věrolomné povahy. Tak prohnaný darebák. A nevíš, že nemáš být hrubý, když šlechtic nesplní svůj slib? Tím jen vzbudíš nenávist. A vzbudíš-li i mou. Nevím, jak to s tebou dopadne. I tak tě už všichni nenávidí. Nemyslete si, že nevím, jaké lsti jste užil vůči vlastnímu dítěti. Vaše dcera se vám pomstí i za mě. A já vám taky nezůstanu nic dlužen. Spojím se s Riminskými. Ještě si nepochopil, že kdo je ochoten sloužit každému, toho každý nakonec odkopne. Však já vás strestám. Dlhání pse. Já jdu slavit mír a běda. Jestli se pokusíš stavět se mezi mě a Rimini. Pse? Nazval mě psem? Ale patří mi to, proč jsem tak dlouho lízal prach u jeho nohou. Jen počkej. Ne, vzpamatuj se, Čerky. Člověk přece musí umět odpouštět, zvlášť v okamžiku, který pro pomstu není zrovna moc příznivý. Jak hloupé propadnout nízké zlobě. Však ona se ve vhodné chvíli probudí. A to s tím větší silou, čím víc jí člověk dokázal krotit. Pojď, rychle, kampáni, už hrajou. Jen se mi zdá, že ta hudba k mému pohřbu zní až nestoudně veselé, nemyslíš? Máš horečku, Giancotto. Musím ti připravit nějaký lék. Smrtelný lék mi už namíchali otec a bratr. Stačilo vzít potupu a smíchat ji se špatností. Giancotto, synu. Přišli jsme za tebou, pan Polenta a já. Ty umíš ještě mluvit, otče? Myslel jsem, že už posíláš jen písemné příkazy. Tak mluv, abych neslyšel jen sám sebe.
Mám tak protivný, tak skuhravý hlas. A nevěsta by si mohla myslet, že jí krákorají na přivítanou v rány z věže. Drahý synu, prosím tě, vzpamatuj se. Uvidíš, že navzdory všemu získáš lásku Francesky a budeš šťastný. Francesca je dobrá a bude tě umět náležitě ocenit. Ne, otče, Francesca by mě nemohla milovat, i kdybychom jí tak hanebně neoklamali. Byl jsem hlupák, že jsem jenom na chvilku zapomněl, co jsem začal. Jančo, to odpusť, ale musím se ti smát. Ještě jsem neviděl jediného mužského, který by nakonec nedosáhl u ženské všeho, co chtěl. Kdo se o ně směle pokusí a vytrvá ve svém úsilí až do konce, zvítězí. Znám i tvoje skvělé vlastnosti, i svou dceru příliš dobře, abych o tom jen na chvilku pochyboval. Dobře, dobře, pane Dapolento. Svatební řeč mám připravenou. Otec mi ji složil. 15 minut před uvítáním nevěsty. Ta řeč je tak důmyslná a opravdová, že Francesku určitě přesvědčí o mé poctivosti. A ještě jí nakonec vžene slzy do očí dojetím nad tím, co jí potkalo. Pojďte. Počkej! Na co? Ne, jen pojďte. Aspoň k vlastnímu pohřbu by se člověk přece neměl opozdit. Prosím vás, Francesco, jste teď jako moje sestra a já jsem musel... Já vím, Paolo, vy si nesmíte nic vyčítat. Jsem ráda, že jste mi všechno řekla a že aspoň vám mohu věřit. Nebýt zákazu vašeho otce, bratr si výslovně přál, abyste jeho podobu spatřila předem. Teď vím, že jsem vám ji měl ukázat už v Ravě. Ne, Paolo, zachoval jste se tak, jak jste se zachovat musel. Vysvětlení, ať mi poskytne můj otec. Ať se stane cokoliv, vždy budu ráda, že jsem vás v téhle chvíli měla vedle sebe. Už domů. Pojďte. Drahá Francesco, vítám tě na Rimini a jsem rád, že ti... Počkejte, pane Malatesto. Chtěla bych, aby mi nejdřív něco řekl můj otec. To všechno ti řekne někdo jiný. Giancotto, pojď a přistup k ní. Rychle. Posíláte svého dvorního blázna, aby mě uvítal? Zdá se, že váš šašek přede mnou ztrácí řeč, pane Malatesto. Nebo kdo to je, že si dovolil přiblížit až ke mně? Tvůj osud pozdravním svého muže, Francesco. Muže. Takovému stvoření se taky říká muž. Giancotto. Giancotto. Pro boha. Omdlel. Matteo. Antonio. Filippo. Francesco. Jděte prosím vás za ní, Paolo. Ale já. Jděte. Giancotto. Rychle vezměte ho. Jdeme. Zdá se, že uvítání se nějak nepovedlo, že pane Dapolento? Ty jsi tu ještě, ty stvůro. Myslel jsem, že se přece jen dočkám svatebních slavností, ale jak to vypadá, žádné se asi konat nebudu. Jenom se neraduj napřed. Všechno skončí tak, jak skončit má. Myslíte, pane? Tím větší z toho budu mít radost. Takového neštěstí jsem se nenadal. Svrchovaný bože, proč tak trestáš mladého pána? Proč se divíš, když někdo takhle vypadá? Co pak za to může, že se narodil s nepěknou tváří a vysedlou lopatkou? No řekni, Filippo. Ale Matteo, já taky nemůžu za to, že jsem se narodil jako sluha. Co pak to by ho nebylo líto? Mně bude líto tebe, až tě vyhodí, protože už jsi moc starý. To snad ne. On mě nevyhodí. On ne. Ten ani neví, kdo mu posluhuje. Pořád jen kouká do knih. Akorát, když uvidí pěknou ženskou a ta ho nechce, tak se složí, je to ubožák. Právě proto je mi ho líto.
Proč zrovna on musí mít takový osud? Ale jaký pak osud? Jakoby zrovna on musel mít všechno, co si zamané. Já bych si nemohl na Francesku ani pomyslet, a to i kdybych se jí líbila, co já, dokonce ani pan Paolo. Protože není prvorozený a ona má proto za manžela mrzáka. Proč ji nemůže mít v posteli on? Určitě by jí to bylo víc vhod. Slyšíš, Antonio, jak se rouhá? Řekni mu něco. Dobře jsem si všiml, jak si musel odvrátit hlavu, protože ses na to nemohl dívat, jak pan Giancho to trpí. Protože jsem se díval na oblečení toho pána, jak přijel před nevěstou. Je to nějaký pan Čerky. A to tě zajímá víc, jak je někdo oblečený, než jak ti před očima tvůj vlastní pán trpí? Náhodou, někteří páni byli moc pěkně oblečení. I služebníci. Tak to je ta vaše vděčnost. Vděčnost? A zač mám být vděčný, dávají nám něco zadarmo? Co pak vás pán taky pěkně nešatí? No tak to bych taky mohl říct, že šatím já jeho. Jestli si nás pěkně obléká, tak jen dává na jeho svůj majetek a urozenost. Ty si už našeho pána šatil dost dlouho, Mateo. Za chvíli tě odhodí jako obnošený kabát, ty blázne stará. A proto bych měl svého pána nenávidět, a neposlouchat jeho rozkazy? Poslouchat, pořád jen poslouchat. Proč má být člověk otrokem cizí vůle? Proto jsou páni pány a služebníci. Oslové, já vím. Ale i když jsem se nenarodil jako šlechtic, nemusím být ještě takový osel, abych si hleděl jenom toho, co musím. Pozor, jde sem ten cizí pán, jak jsem vám o něm vyprávěl. Slyšel jsem, jak Kvído z Polenty o něm našemu pánovi říkal moc nepěkné věci. Pojďte mu radši z cesty. Nevím, proč bych měl před každým pánem onem ujíbat. Tak pojďte. Zase má jiné oblečení. No, už jdu. Ani mě nenapadne odejít. Jděte si sami. Ale stejně bych si nejradši natlouk. Vidím ho, jak ke mně jde a už se mi mimovolně hrbí záda. Asi opravdu... Jak se člověk narodí, takový je. Bůh ti žehnej, příteli. Nevíš, kde bych našel rytíře Giancota? To nevím, pane rytíři. Mýlíš se, já nejsem žádný rytíř. Jen obyčejný kupec a člověk nižší třídy jako ty a mohu ti říct, že jsem na svůj stav pyšný. Příteli, jak se jmenuješ? Filippo, pane. Vidíš, Filippo, a proto si myslím, že máš jako člověk zrovna takovou cenu, jako kdokoliv urozený. Často v prsou obyčejného člověka bije statečnější srdce, než má nejurozenější pán, ačkoliv i mezi pány se najde dost dobrých a šlechetných lidí. Třeba pan Kvído z Polenty patří nesporně mezi nejušlechtilejší, jaké jsem poznal. Vidíte, pane, a zrovna on prý o vás říkal našemu pánovi... Prosím? Chtěl jsi říct, že on o mně říká také jen to nejlepší. Ty tedy sloužíš panu Giancotovi. Ano, pane. Byl jsem taky svědkem jeho zvláštního přivítání s nevěstou. Ano, bylo to hrozně k smíchu, pane, a když mu řekl... Jistě, já jsem ho taky velmi litoval. A protože mám o něj starost, chtěl bych vědět, jak se s tím vyrovná. Ty máš k němu nejbližší přístup. Jistě mi neodepřeš možnost dovědět se, co hodlá dělat, viď? Hned se po něm podívám, pane. Nezůstanu ti to dlužen, Filippo. A dám vám zprávu. Tak běž. Tak panda Polenta se činí. To věřím, že mě líčí v tom nejkrásnějším světle. Ale hlupák, kdo se snaží vyvracet pomluvy, které o něm kolují, zvlášť jestli jsou pravdivé. Jednu pomluvu vyvrátíš a stojných se objeví. Na to je daleko lepší recept. Vychvalovat nejvíc toho, kdo tě nejvíc pomlouvá, a stavět se, že řečem o jeho pomlouvání nebudeš nikdy schopen uvěřit. Pak si ušetřen povinnosti vymýšlet si argumenty na svou obranu a každého zahanbíš. To je to nejdůležitější. Nejvíc si každého připoutáš tím, když ho trochu zahanbíš.
ale nesmí ani tušit, že víš, jak si ho zahanbil. Naopak, musí si myslet, že u něho předpokládáš samé ušlechtilé pohnutky. Tím víc se pak bude snažit napravit své hanebné domněnky oddanou službu. Jsem dost chytrý a sám jsem se na to kolikrát chytil. Ale od této chvíle nevěřím nikomu. Pan Spolenty mě s konečnou platností poučil. Byl jsem hlupák. Jako bych nevěděl, že v každém příteli se ukrývá budoucí nepřítel. Už jsem si myslel, že přechytračím každého. Byl jsem moc samolibý. Tak je to. Kdyby se člověk mohl sám líbat, jako líbá nějakou ženu, už by tak samolibý nebyl. Ale může si jedině napohlavkovat, jenže co z toho? Po každém trestu následuje jen odpuštění. Člověk si odpustí a zapomene. Ne, ne. Jenom když udělá něco, co se mu líbí, může mít libost sám ze sebe. A, pane Paolo. Promiňte, nevšiml jsem si vás, čerky. Ale jsem rád, že se s vámi mohu rozloučit. Rozloučit a proč vy odjíždíte? Je vám přece známo, co se tu stalo. Svému bratrovi se teď nemůžu ani podívat do očí. Panda Polenta udělal osudnou chybu, i když to myslel dobře, ale vy za nic nemůžete a pro Francesku to bude strašná rána, když odjedete. Vím, že si bratr určitě získá. Je to skvělý člověk. A Francesca to nakonec pochopí. To jistě. Ale v tuto chvíli můžete pomoci jedině vy, vám jedinému teď věří. Snad právě kvůli tomu si dělám takové výčitky. Odpusťte, ale teď byste měl myslet hlavně na ní. Myslíte, že zrovna já jí mohu být něco platný? Jako byste to nevěděl. Vím. Ale přesto si myslím, když odjedu, tím spíš si budou muset s Gianciotem promluvit. Teď je to věc jen jich obou. Už jsou manželé. A Francesca si nakonec uvědomí, že on za nic nemůže. Pane, bez vás se proti němu jenom tím víc zatvrdí. Ledaže, jenom to dořekněte. Ledaže byste byl do ní zamilovaný vy sám. Pak bych váš útěk ovšem dovedl pochopit. Čerky, kdybyste nebyl na Rimini hostem. Odpusťte, ale myslíte si, že si někdo bude vysvětlovat váš útěk jinak? Ne, ne, tomu nevěřím. Promiňte, pane, ale co pak jste tak naivní? Konečně, co by na tom bylo tak zlého? Jste krásný, mladý muž a ona opravdu mimořádně půvabná a milá dívka. Co by mohlo být přirozenější, než kdybyste pocítili jeden k druhému lásku? To bych bratrovi nikdy neudělal. A kdyby si to někdo jen pomyslel o Francesce, měl by co dělat s mým mečem. A kdo to vašemu bratrovi vysvětlí, až tady nebudete? Nic takového by Gianciotovi nikdy nepřišlo na mysl. Byl určitě strašně zklamaný. A vzhledem ke svému neštěstí je obzvláště zranitelný. Ale jeho duše je čistá. A takové podezření se může zrodit jen ze zavilé zloby. Nikdy by mě přirozeně nenapadlo pochybovat o panu Gianciotovi, ale zklamaná duše dopřává ze zoufalství sluchu kdejakým hlasům. Poněkud jste mě zvykla, ale... Aspoň mi prosím slibte, že se zajdete s Francescou rozloučit, budete-li už trvat na svém. Jistě by si nezasloužila, abyste odjel bez rozloučení. Jistě ano. Určitě za ní zajdu. Děkuju vám, čerky. Snad ani nemáš zač, příteli. Pane. Pane, vzpamatuj se. To jsi ty, kampáně? Gianciotto. Jsi jako duchem nepřítomný. Nesmíš o tom pořád přemýšlet. Přemýšlet? Domníváš se, že já ještě přemýšlím? Ne, já vůbec nemyslím. Nemohu myslet.
Myšlenky se mi jen převalují v hlavě jako morské vlny v bouři. Nic necítím a hlava se mi může bolestí rozkočit. Prosím tě, Giancotto, nemůžeš tu takhle chodit. Musíš se aspoň upravit. Tvé vzezření... Není příjemné a láhodné pro oko, viď? No jsi pořád tak divně rozpálen. Neříkal jsem ti, že láska rozpaluje. Teď už vím, že působí opravdu jako blesk, když zasáhne strom. Člověk hoří a přitom... Umírá, to je přece smrtné. Říkal si, že moudrost se rodí z obcování se smrtí. Třeba jsem už zas moudrý, ale myšlenka na setkání s Francescou mi nedovoluje si to zatím uvědomit. Jsem mrtvý, ale ta myšlenka ještě žije. Řekni, filozofe, jak jí mám zabít? S tou myšlenkou nemůžu najít klid. A přece bych měl získat konečně klid, ne? Kdy už člověk může získat klid, nežli když ztratí veškerou naději? Pro boha, synu. Giancotto, teď není čas na nějaké marné trápení. Musíš si s Francescou promluvit. Ty jsi za mnou sám přišel s novým příkazem, otče. Je to tvá žena. Synu, prosím tě, nezarmucuj mě. Ty jsi dědic mých statků a musíš se postarat, aby se náš rod rozmnožil o nové ratolesti. Moje vlasy už jsou spočítané. Ty moje taky. Jsem ještě mladý a lebku mám už málem holou. Viděl jsi, jak Francesku zaujali mé mladistvé kadeře? Viděl jste to, pane Dapolento? Poslíš, Giancotto, už toho mám taky dost. Jsi blázen. Francesca je tvá choť a všechno ostatní ti může být jedno. Je to moje jediná dcera a já ti říkám, že je nejvyšší čas, aby si učinil skutečně svojí ženou. Co na tom, jestli se jí líbíš nebo nelíbíš, je to podle práva tvá choť. Slyšíš? Láska přijde sama, až spolu začnete žít. Láska se může narodit i v posteli a ze zvyku. Proč by tě neměla nakonec milovat? Že jsi ošklivý mrzák? No tak si. Nestratíš aspoň s věkem na kráse. Křivé stromy taky nesou ovoce. Ty jsi jejím zákonitým manželem a musíš konečně udělat, k čemu tě zavazuje svatební smlouva. Ne, počkej, Giancotto. Prosím vás. Jděte, pánové. Já si s ním promluvím sám. Pojďte, Dapolento. Vždycky dal víc na svého učitele než na vlastního otce. Jděte. Vidíš, kampání? Vím, že jsem mrzák. Nikdo to neví líp než já, že jsem ošklivý mrzák. A přece, když to řekl, byl bych ho zabil. I když vím, že má pravdu, vysvětli mi to. Učiteli. Víš, osud byl k tobě opravdu nespravedlivý. A ty se proti tomu bouříš. Ale na světě není spravedlnost. A kde není přirozená spravedlnost, je třeba se řídit alespoň moudrostí. Ty i Francesca teď musíte být hlavně moudří. Myslíš si, že mladá, krásná dívka může být moudrá? Krása je na světě pro lásku a ne pro moudrost. Všiml jsi, jak se na sebe dívali s Paulem? Ty žárlíš? Ano. Žárlím, i když vím, že by měl dostat on. Ale ať jí má. Oni dva k sobě patří. Půjdu k ní a řeknu jí to. Svatební smlouvu podepsal za mě, tak ať se s ní taky miluje a má s ní děti. Dohodneme se a nikdo se o tom nemusí dovědět. To myslíš vážně? Naprosto vážně. Tak běž a řekni jí to. Ty pláčeš. Vidíš? Kolikrát v životě jsem si přál, abych dovedl plakat. A neuměl jsem to. Až teď. Giancotto. Víš, neměl bych ti to říkat. Není to vůbec moudré, ale... Ale co? Nikdy jsem nevěřil v pozemskou lásku. Taky jsem ji nepoznal. Ale teď věřím, že opravdu je. A ty musíš být šťastný, protože Francesca přece musí poznat, jak hluboce ji miluješ.
A jestli to nebude, jak říkám, tak... Tak co? Tak opravdu nic nevím o světě. Vůbec nic. Ne, neposlouchej mě. Musíš se připravit. Jdu a pošlu ti Filipa, aby tě ošetřil a oblékl. Ne, otče, prosím vás. Já mohu chápat všechny vaše důvody, ale dneska ještě ať za mnou proboha nechodí, prosím vás. Je hnusný, šeredný, ohavný, odporný. Právě proto tě bude bezmezně milovat a vždycky udělá všechno, co budeš chtít. Nikdy si na žádnou ženskou vzhledem ke své vadě prý ani nedovolil pomyslit a nikdy už nepomyslí, když s ním budeš správně zacházet. Tvá krása je moc, uvědom si to. Tu chvilku to snad vydržíš a za to budeš vládkyní Riminy. Párkrát tě v noci navštíví a pak se znova zavrtá do svých knih. Všecko se bude řídit jenom tvou vůlí, protože bude zbožňovat tebe i tvé děti. A zač by vojska musela prolít potoky krve, dosáhneš ty za několik nepříjemných okamžiků v posteli. Ano, ano, otče, jenom ne dnes. Dnes ještě ne, prosím vás. Řekněte mu, že jsem nemocná. Musím se s tím nějak vyrovnat, je hrozný. Já mu nic říkat nebudu. A ty mu můžeš říct, co chceš. Ale pamatuj na to, že situace je už v této chvíli krajně povážlivá. A jestli budeme nakonec muset odtáhnout z Riminy s nepořízenou, protože manželství nebylo naplněno a stalo se tak neplatným, čeká tě trest a hanba pro celý život. Teď jdu. A ty si vyber. Váš otec má pravdu, paní. Věřte mi, někdy se člověku líbí nějaký mužský a stejně je to za chvilku odbyto, tak co? Já to znám. A tenhle je sice odpudivý. Zakazuji ti takhle mluvit o mém choti. Promiňte, myslela jsem. Ale když začínáte dostávat rozum, já už ani neceknu. Víte, že vás mám ráda. A chtěla bych, abyste si taky užila nějakou zábavu. Dokud se tu budete takhle zavírat, nemůžou ani zahájit svatební plesy. A vy přece máte plesy tak ráda. Teď na ně nemám ani pomyšlení. Ale jen se nedělejte. To vy přece... Počkej. Pamatujete se? Mlč, neklepe někdo? Běž se podívat. Bože, vydržím to. Spočetl si mé síly, když si mi to uložil. Ale proč bych to nesnesla, když jsem nezahynula při poznání, že Giancio to není jako Paolo? Nebo si mi to uložil jako trest za mou lehkomyslnost? Co jsem si vlastně představovala, že bude ještě krásnější než on? A proč by měl být? Tak ať přijde. Ať už přijde a já budu křičet. Hrozně křičet a třeba se probudím. Váš manžel se ptá, jestli smí vejít, paní. Ne, ne, proboha, ne. Řekni... Řekni, že mi není dobře, že jsem nemocná. Ale on... Co pak nic nechápe? Jdi. Dobře, jak myslíte, paní? Já mu to vyřídím. Nikdy mě nenapadlo, že bych já neměla být šťastná. A když přijel Paolo, proč bych se nemohla trochu zamilovat a přitom se těšit, jaký bude on, ten pravý? Co pak musí být každá troška štěstí vykoupena bolestí? Někdy jsem tomu nevěřila, když mě to učili. Myslela jsem, že se to jen tak říká. Teď mi připadá, jako by měla být zaplacena smrtí. Už odešel, paní. A velmi skormoucený. Přeje vám, abyste se brzy uzdravila a jeho sluha mi tohle to podstrčil. Co to je? Asi nějaký vzkaz. Tak to přečti. Čti? Nemám před nikým žádné tajnosti. Drahá paní, mohli vás ještě dnes navštívit, ať mi to Aldruda vzkáže po Filipovi. Mám toho mnoho na srdci a chtěl bych vám to říct. Paolo. Ne. Teď ne. Až zítra. Teď vypadám strašně. Ne, ne, ať přijde. Ale později. Později večer. No tak běž. Já
já si jdu vybírat šaty. Pomůžeš mi pak při oblékání. Kam neseš ty květiny, příteli Filipo? Rytíř Giancotto mě s nimi poslal sem, abych jim vystlal před pokoj mladé paní. Ten vzkaz od Paola si ji odevzdal? Ano, pane Čerky. Sejde se s ním ještě dnes pozdě večer. A chudák Giancotto mu k ní vystýlá cestu květinami. Tak je mám zase odnést? Že bych se s tím nemusel, jako, co říkáte, že? Musíš splnit Giancottův rozkaz. Kde je teď? Teď? Je v knihovně. Dobře. A dobrý večer, Beatrice. Dobrý večer, pane. Jsi každou hodinu hezčí, Beatrice. To se vám jen zdá, pane. No, já vás nechám. Ještě se uvidíme. Ty se mnou nemluvíš, Filipo? Ty se s ním znáš? Sám se mi představil. Ano? A proč ne? Jistě. Ty se mnou nechceš mluvit, Filipo? Já? Ty jsi přece se mnou nechtěla mluvit. Hněvala jsem se na tebe. Aha. Ale už se nehněvám. Mm-hmm. Vážně. Hned včera jsem si umínila, že ti všechno odpustím. A spala jsem potom tak sladce. Zdálo se mi o tobě. Tak to něco znamená. Znamená to, že se na sebe nesmíme nikdy hněvat. A když, tak se musíme hned smířit. A taky jsem si řekla, když jsem se probudila, co? Že bychom asi měli dojít za starým pánem Malatestou. Když s panem rytířem Giancottem teď bez toho není nic. Co není? Tak půjdeme ke starému pánovi? Nebo tam chceš dojít sám? No, nač bych tam chodil? Jak to nač? Stejně asi nezůstanu na Rimini, víš? Jak to, že ne? A kam bys šel? Ale pan Čerky mi nabídl, abych u něho převzal službu. Je to hodný pán a má prý velice bohatou a krásnou sestru. Kdo ví, co se může přihodit? Ty nevěrníku, hanebníku, to mám za svou lásku, za svou věrnost. Já mu všechno a on mě... Pojď ke mně. Cože? Ty ne, ne, ne. Co to děláš? Nech mě. Tak ty chceš, abych tě nechal? Ty mě chceš nechat. Ale prosím tě, co pak jsi smohla myslet? Ale ne, počkej... Tak to byla lež, že pan Čerky, že k němu půjdeš? Pochopitelně. S tou jeho sestrou? Třeba nějakou vážně má, co já vím, ale ty jsi určitě hezčí. Ty darebáku. Tak dost. Tak počkej, Filipo. Ty. No tak tady ne. A vůbec, já se na tebe zase hněvám. Já vím, že se hněváš. Tak pojď. Pojď. Ale kam? Můžeme přece k tobě. Ne. Ale nejdřív se stavíme u starého pana rytíře. Tak dobře. A proč mi to říkáte, pane... Čerky, pane. No tak odpovězte. Protože ještě máte možnost jim v tom zabránit. Zabránit? A v čem? Já věřím svému bratrovi i Francesce. Přece víte, že pokušení je zůsta silnější než nejlepší předsevzetí, pane. Jestli se milují a já jim zabráním, aby se setkali, jejich láska tím jenom vzroste. Myslíte, že se milují? Myslíte si, že mám dost důvodů myslet si, že ne? Lásku dělá jen příležitost, pane. Tu jsem jim sám poskytl tím, že jsem poslal Paula za Francescou místo sebe. A přitom jste doufali, že tomu tak nebude. A vy... Vy už nedoufáte, že dostanete do svých spárů Rimini? Pane? Hodně jsem o vás slyšel, Čerky. A zdá se mi, že vaše pověst nelhala. Antonio! Mateo! Ano, pane. Řekněte... Tohoto muže jste viděli mluvit s mým bratrem Paolem? Ano, pane. Ano, byl to on. A můžete jít. Nejsem jako můj bratr Paolo, Čerky. To tedy nejste, pane, promiňte. Doufám, že chápete, jak jsem to myslel. K čemu mě to chcete vyprovokovat? Tomu, co jsem vám řekl.
Nemyslím si, že by budoucímu pánu na Rimini prospělo, kdyby si z něho daleko široko tropili smích kvůli tomu, jaké nosí parohy. Prosím? Nezapírám. Pracoval jsem pro vašeho nepřítele, ale dcera toho nepřítele je teď vaše. Choď, pane. Jsem jenom špinavý kramář, jak mi řekl panda Polenta, ale rozhodně nejsem škodolibý člověk, jinak bych za vámi nepřišel. A nelituji toho, i když teď budu patrně zatčen. Aspoň z něčeho bude moci mít panda Polenta radost. A jestli si myslíte, že mluví hanlivě jenom o mně, tak se mýlíte. Ani vy jste mu, jak se zdá, nepadl do oka, takže jaký div, že vám nemůže přijít na chuť jeho dcera. Třeba mě zabijte, možná si to zasloužím. Ostatně tak už to bývá. I darebák je obvykle potrestán zrovna ve chvíli, kdy chce udělat něco dobrého pro člověka, se kterým ho něco spojuje. Spojuje? Vás? Se mnou? Ano. Možná jsem o něco míň než vy. Tak už jsem se narodil. Ale i vy jste přece míň než ostatní lidi. Jděte! Prosím. Jděte. Prosím, pane. Giancioto? Giancioto? Giancioto, co se děje? A můj starostlivý učitel. Ještě věříš v pozemskou lásku, kampani? Giancioto, prosím tě, uklidni se. Neboj se. Nikdy jsem nebyl klidnější než teď. A Francesca? Právě se těší z květin, které jsem jí dal poslat. Ale teď mě omluv. Počkej, kam jdeš? Naproti osudu! Giancioto. Proboha. Mateo. Filippo. Co si přejete, pane? Sežeň okamžitě pana Malatestu a pana da Polentu. Žena ně čekám u levého schodiště, ale rychle, rychle, myslím, že jde o život. Ano, pane. Bože, kéž bych se mýlil i v tom, ale jako jsem se mýlil v životě ve všem. Sluší mi to. Jste krásná. Vůbec se panu Paolovi nedivím. Oči vám jenom září. Co se stalo? Jakoby na mě sáhla smrt. Myslíš, že je to správné, když odmítnu přijmout vlastního manžela a místo toho... Já se vám rozhodně nedivím. Aldrudo. Francesco. Ne, nepouštěj ho. Řekni mu... Francesco. Jdi, Aldrudo. Přišel jsem se s vámi rozloučit. Rozloučit? Nemůžu tu dál zůstat, Francesco. Chtěl jsem štěstí pro svého bratra. A místo toho... A místo toho co? Místo toho jsem ho udělal nešťastný. Za to si může jen on sám neměl za sebe do Raveny posílat vás. To byla podlost. Křivdíte mu, Francesco. Dělal to z čistého úmyslu. Můj bratr je nešťastný. Ale šlechetný muž. Všechno jsem zavinil já. Neměl jsem poslechnout vašeho otce. Dělal jste to kvůli svému bratrovi. Nikdo není tak šlechetný jako vy, Paul. Proto jste se rozhodl odjet. Zahanbil jste mě. Já? Vás? Ano, stydím se. Já jsem si myslela... Co jste si myslela? Řekněte to, Francesco. Ne, vstaňte. To nesmíte. Vstaňte, prosím vás. Jste jediná žena, která si zaslouží, aby si před ním už klekl, Francesco. Paolo, prosím vás, nesmíte mě přivádět do rozpaku. Bylo mi s vámi dobře. Nedovedu si představit, že tady zůstanu bez vás. Já si nedovedu představit, že bych vás neměl zítra uvidět. Ale musí to tak být. Teď už to vím, Paolo. Stejně si to neumím představit. To nesmíte říkat. A jděte už.
Prosím vás. Ne, ne, počkejte. Ještě mi něco řekněte, abych si to pamatovala. Já na vás budu vždycky myslet. Taky na vás budu vždycky vzpomínat. Co to je? To jsem vám přinesl. Na rozloučenou. Až tu knihu budete číst, bude to... Budeme zase spolu. Nebudeme, Paolo. A bude to tak lepší. I když ne pro nás. Ale třeba kdybyste mi třeba teď něco přečetl. Aspoň, abych pak slyšela váš hlas. Ano. Tak se rozloučíme. Já zavřu oči, vy mi budete číst. A pak, až mi přečtete místo, při kterém na vás budu vždycky myslet, odejdete. Já budu mít zavřené oči a vy... Vy už tu nebudete. Ano? Ano. Čtěte, prosím. Přistoupi v krůži z povzdáleči. Já shledal jsem, že byla větší. Víc rozevřena také byla. A mě tím víc se zalíbila, že ač vždy držela se zpátky, nemohla ukrýt něžné plátky, co vztyčovaly se vstříc světu. Plní se celý vnitřek květu. Krásněji se mi, Bohu chvála, a spanilej ji rozvírala. Jsou co rudější, než byla dřív. Mě nadchl tento velký div, až vzrůstala má láska vřela. Čím více ona způvabněla a zesílilo moje chtění dostati skvostné políbení. Od růže, jež se vždycky brání. Ne, nechci, protože hrát na ní, neb ten, kdo dosáh políbení, tím uspokojen dlouho není. Ačkoliv bude-li mi přán, byl by mi plným právem dán, protože pro lásku se soužím a věrné lásce v srdci sloužím. Tu sama Venuše, dí milé, že bylo by moc pošetilé, když odepřít by se mi chtěla. Bojit se možná mého těla. Dech jeho pravý zdá se sladký a rét ne drsný, ale hladký. Takže ta ústa rudá, měkká, slibují rozkoš pro člověka. I jinak není na něm vady. Byla by tedy prý té rady, ať k políbení souhlas dáte. Jestliže víru v lásku máte. Vždyť cítíte to sladké chvění. Tak dejte mu už bez prodlení, co žádá. A ten polibek, co Venušin, byl pro mne lék. A já už nezdržel se zpátky. Polibek vonný, tak a sladký. Já vyzískal si od té růže slast takovou, kdo poznat může. Francesco. Paolo. Francesco, má krásná růže. Paolo. Radši bych umřel, než se s tebou rozloučit. Jak jsi to řekl? Radši umřít, nežli se s ní rozloučit. Máš příležitost, můj krásný bratře. Máš příležitost umřít pro krásnou Francesco. Ty odporný, hnusný mrzáku. Ne, Francesco. Bratři! Ne, ne! Ty to zabil! Bratro vrahu! Altru! Paní! Paní! Proboha! Služka jenom omdlela. Zabil oba. A pak i sebe. Bože můj. Snad je to pro ně lepší. Spát v hrobě, než v náručí odporného mrzáka.
Odpust mi, dcero, ale já tě pomstím. Vrahu, vy jste to všechno vymyslel. Podvedl jste mě a zavinil jste smrt obou mých synů. Naše příští setkání se odbyde s mečem v ruce, ta polento. Zbohem. Filipo, to ale znamená, že teď... Že nemůžeme na svatbu teď ani pomyslet, tak je to, Beatrice. Nejdřív je na řadě pohřeb. Za tyhle tři se bude držet smutek moc dlouho. Pojď pryč. Tak co, čárky? Můžete být spokojen. Tohle jsem opravdu nechtěl, pane. Ale o Rimini si doufám přesto nestratil zájem. Odpověz, pse! Ne, pane Dapolento. Tak připrav peníze, já obstarám muže a meče. Sejdeme se v Raveně. Tak to na světě chodí, kampání. Zcela dobří i zcela špatní lidé se nejsnadněji smiřují nad hrobem. Tak dosáhli už svého cíle. Cože? Tak dosáhli už svého cíle. Já nevyznám se v lidském díle, však zármutek už bych jen měl, kdyby svět na ně zapomněl. A sám jen lítost mívat budu, nic nevymaní mě už z trudu a navždy pozby v každé přízně do smrti nezbavím se trýzně. Co? Co to je? Kniha, čerky. Jen stará kniha. Ale v knihách je uložena krása. Krása, která je tak těžko dosažitelná v životě.